září roku 2011 vzniklo v Lichnově další unikátní muzeum, Muzeum vidlí. Co o něm říká jeho majitel a zakladatel v jedné osobě? Každé vidle mají svoje číslo evidenční podle pořadí, v jakém byly přijaty do muzea, a rodný list, ve kterém je fotografie dárce a příběh, který se k ním váže. Ten, kdo daruje vidle, získává automaticky titul vidláka, který může používat před jménem i za jménem. Má právo navštěvovat svoje vidle doživotně a na památku ho vyfotografujeme s jeho vidlemi a fotografie se stane součástí galerie vidláků dárců. Není to muzeum jenom samotných vidlí, ale i samotné podstaty vidláctví. Jenom v Lichnově se našlo přes 60 vidláků, kteří darovali vidle do muzea. Jich tady máme už 130 a chystáme se na kulatou 1000.